YouTube došlo za dnešní další challenge, byste to neskutečně rychle dali. Normálně 5 lajků, asi ne za celých, nevím, hodinu. Co se tady mám, pití, samozřejmě. Bez toho, abyste neříkali, že si dělám reklamu. Potom dojím do tyčku, to můžu, jsou kaštany, to ti můžu říct, protože... Proč ne, když to jim a navíc... To bych zacenzuroval celou tu, takže. Dělávám? Oh, to vypadá topově. Sám se... Tyjo, to voní. No to si musím připravit, to sníme rychle. Oh, já mám to zaostří se. Ježiš. Ne, jo. Na konci řeknu body. Kdo se kouhne, jestli to není rozprášený. Tam píšou jenom. Tohle. Není to špatný. Nějaká členství. Je to docela dobrý. Lepší než tamto určitě. Dám to teda sem nedal. Tohle nepoznám, protože je flašku. Možná, že byste si došli do nějakého obchodu a našli tuhle flašku. Jo. Všem moc děkuju. Zda 170 odběratů, teďka mám 171. Chybí mi 29 do 200. Nesmírně. Mě hodně. To s ním. Je to dobrý. Podle videa nazvu... Nejlepší... Sušenka. Challenge. Jsem to byl nejhorší. A když dáte na toto video, už bude větší hranice. 7 lajků. Tak bude brutál challenge a najdu něco hnusného a musím to sežrat. Takže... To půjde. 6 lajků. Teda 7. 7 lajkíků. Ještě to tady mám. Lidi jste mě se ptali, o čem natáčím. Tak jsem vám tam odpověděl. Začal natáčím tabletem a mobilem a hry natáčím přes mobilem. Tímhle mobilem čučím. Tím budu zítra natáčet. Já, neděli ten vlog. Samsung. A teďka to natáčím tabletem. Je to dobrý. 5 minut už to má skoro.
Teďka to má 5 minut bude. No a teďka to má 5 minut a tady jim jednu sušenku a piju přesu. Na tohle video dejte si jim lajku pro nechuťárnu CZ. Nejdu si na internetu nejhnusnější sušenku. A půjde to. Nejhnusnější sušenku na světě. Já už nemůžu. Na to dám koukat. Aha. What? To bylo. Neřešte. Co to je? Takže pokud se vám nelíbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. Já se s vámi loučím a čau.